Dnešní rozhovory, pohovory budou jenom o dvou tématech. A tím prvním je, že končím s deskovkama. Na tomhle kanále už žádný deskovky vydávat nebudu, protože budu vydávat na jiným. A to je tenhle. Tady stačí na mém kanále si zajet na ten odkaz, kliknout na něj a je tady nový kanál, který se jmenuje Deskový hry. Tam už mám nahranou jednu. A tam už od teďka budu nahrávat všechny další deskovky. Ty starý zůstanou tam, kde jsou, nový budou jenom tady. Původně jsem nevěděl, jak to vyřešit, protože jsem chtěl buď, jak už jsem o tom mluvil, přesunout deskovky tady z toho starého kanálu na ten jiný, což je nemožný vlastně, nebo přesunout všechny videohry na jiný kanál, jenom videoherní, což je ještě víc nemožnější. Takže jsem vlastně neměl řešení. No. A nakonec jsem to teda se rozhodl udělat tak, že bude zkrátka nový kanál, kde budou jenom deskovky a tady všechno, jak dosud bylo, tak to tam zůstane. A tady na ten kanál budu přidávat už jenom videohry. Takže to je takový hlavní rozdělení, co se teďka stane. No a druhý téma je vlastně jenom ohlédnutí se nad tím, jaký hry jsem doteď odehrál a co si o nich vlastně s odstupem času myslím. Takže já si tady můžu přepsat téma a to je ohlédnutí, to je takový divný název. Chtělo by to něco cool, něco jako flashback, nebo to je zase trapný, že jo? Všichni chtějí být strašně cool, až je to trapný. Takže já chci být pravý opak, což je taky blbý. Třeba takový čumbek. To by bylo dost takový úplně divný. Jo. A nevím, tak třeba nic, že by to bylo. A nebo dáme to trapný ohlédnutí, takový jak z české televize. Ohlédnutí za minulými životy. A moc se mi to nelíbí, čumbek se mi taky nelíbí, flashback se mi nelíbí. Tak uděláme něco jiného. Co jsem odehrál? Asi tak nejmín nejhorší, co jsem vymyslel. Takže já si to tady přepnu na Rotax Mame, protože většina těch her by tam mělo být. Teď jsem si tady udělal seznam, který je tajný, není vidět. A to nejstarší mám nahoře, aha. Takže začneme Harvestem. No ten tady zrovna asi nebude, uvidíme Harvest, nebo bude? Nebude. Harvest Moon Back to Nature na PlayStation jsem hrál. Taková ta strategie, no strategie to asi není. No prostě, chodím tam s človíčkem, pěstu si okurky a podobně. Já jsem teda zasadil brambory a ještě něco, ani jedno mi nestihlo za tu dobu vyrůst, protože se tam řeší hromada dalších věcí. Je to hra na hodně platform. No a podle mě, já jsem tomu dal teda průměr, podle mě v pohodě hra na dlouhý zimní večery. Jediné, co mě tam tak trošku vadilo, nebo jako do budoucna, co mě straší, je, že tam se musím, myslím, za rok to musím dohrát za ty 4 období, nebo za víc let, teď už nevím. A když to nestínu, jak jsem prostě prohrál, a to nemůžu nějak rychle ovlivnit, když tam si prozkoumávat každý kámen, tak prostě prohraju potom na konci. To je podobné jako s King's Bounty, tím prvním, jsem hrál na Amize, na 80% to bylo počištěný, myslím. Tak tam taky, tam můžu procházet asi 4 ostrovy, nebo 4 mapy. A celá ta hra, celý to hraní je omezený na asi 1000 dní, nebo kolik, který mi ubejvají během toho, jak chodím. A když se někde zaseknu a dlouho tam bojuju, nebo dlouho něco vymýšlím, naštěstí teda tam ten čas ubejá tím způsobem, že když jdu, tak ubyde. Když třeba půl hodiny přemýšlím a nikam nejdu, tak se nic neděje. No ale taky, jako když už vidím třeba v půlce hry, že už to nějak nemůžu stihnout, tak už je to takový blbý, no. Že se to nedá ovlivnit. Tak to samý tohle. A jinak v pohodě hra. Potom jsem hrál Dark Colony, to tady ani musím hledat, to je písičková hra, ta tady není zatím. Strategie. Tam mi vadila jedna věc, a to je, že byli ty nepřátelé hrozně tuhý. Ale zase chápu, že je to potřeba udělat, aby to bylo vyvážený, jo? Tak nemůžou tam dát všechny měkký, zase bych tam musel být víc a tak.
Ale jinak pěkná hra a líbí se mi tam, že jsou tam obrovský věci. Třeba to obrovský UFO přes celou obrazovku tam přiletí a vysadí tam ufony a podobně. Takže to bylo taky dobrý. A potom tady máme Sunset Riders, to už tady najdu. Sunset, to bude stačit. Ano. A tohle bylo na SNES. Oni jsou v tom totiž rozdíly, na SNES. To je podobná hra jako na automatech, kde je samozřejmě nejvymakanější. Akorát, že je samozřejmě trošku osekaná, ale je těžší, bych řekl. Hlavně ten druhý level, tam když se člověk dostane, tak ho tam se smaže, ani neví jak. Na automatu teda nevím, já jsem to potom nehrál na tom automatu, jestli tam je to taky tak strašně těžký, ale nic takového si nepamatuju. Ne, že bych to někdy nějak moc hrál, ale rozhodně párkrát jsem to zkusil a dodnes mě děsí teda ta SNESová verze, ten druhý level. Na automatech mě nic takhle neděsí, nic mě nepoznamenalo, takže nevím. Ale jinak parádní hra, perfektní konverze. A jsem tomu dal super, že jo? No jasně, protože je to super hra. Tak další bylo moje oblíbený Time Commando, kterýmu jsem bohužel dal hodnocení průměr. Time Commando. No jo, tam jsem se zasek na konci, tam to bylo těžký, tam byl nějaký rytíř obrovský, kterýho jsem strašně dlouho udolával. A pak tam byl teprve boss. Takže tam jsem skončil, ale i když jsem tomu dal průměr, tak mě to pořád láká si to ještě zkusit zahrát znova a pokračovat dál, protože tam člověk postupuje vlastně z toho pravěku furt do modernější doby. A zatímco tady mlátím lidi kyjem po hlavě, pak je píchám mečem, tak pak by tam už byly palné zbraně a to mě zajímá, jak by to bylo udělané. Takže to určitě si chci ještě zahrát. Doufám, že se k tomu dostanu. Takže za mě jako dobrá hra. Nevím teda, já jsem ji hrál i na PlayStationu právě. A pořád si nemůžu vzpomenout, jestli jsem měl originálku, protože ten, ta krabice na tu originálku, nebo ten obal, mi přijde jako i povědomý. Má to takový žlutý CDčko. To mi taky přijde povědomý. Ale určitě jsem si to nikdy nekupoval. Určitě jsem to neměl k tomu PlayStationu. Hleda, že by mi to někdo půjčil, protože taky dlouho jsem to nehrál. A úplně nejdivnější mi přijde, že jsem se tam dostal do toho westernu. A mně přijde, že jsem se tam nedostal. Ale tenhle pravěk jsem taky znal. Jak tam musím mlátit medvěda kyjem po hlavě. Takže vůbec nevím. A pak jsou tady takový pasáže, který si vůbec nepamatuju. A to jsem mohl zapomenout. Takže nevím. Takže podle mě, buď jsem hrál nějaký demo, což mi přijde nepravděpodobný. Musel by tam být první level a potom ten westernovej. Což je asi nesmysl. To by bylo divně na přeskáčku a za druhý by to byly vlastně dvě dema za sebou. Takhle divně. No taky by to mohlo být, takže nevím. Ale asi jsem měl teda tu originálku půjčenou, bych řekl. To bude asi nejpravděpodobnější. A že jsem se dostal tak daleko, to mi je taky divný. Ale asi jo. No takže chci si to ještě projet dál. Tak co tam máme dál? Potom tam máme Speedboat Assassin. Speedboat. Jak to, že to tady není? Vždyť to tady má být. Speed. Nevím, jestli nějak jinak. Nebo to nemá skóre, ale to by to nemělo vadit. Tady je to. Speedboat. Co jsem tam napsal? Co jsem to tam napsal? Speed. Jo, ono je to dohromady. Aha. Takhle. No tak tohle, tomu jsem dal odpad, protože to je peklo. Cukatá hra, byť teda reaguje rychle na ovládání, takže aspoň to je plus. Ale teda jako dvě části té hry a furt se to opakuje a špatná hratelnost. První část je projetí tady těch min. Když to stihnu rychle, dostanu bonus za zbylej čas, což úplně k ničemu. A za druhý ten bonus je dost malej. No a druhá část je tam sestřelování věží, který musím všechny postřílet a pak jdu na bose. A pak zase to samý znova a na konci akorát trošku jiný boss. No. To je celý. Navíc v té hře byly docela kazy, ale to možná bylo, že jsem měl nějakou špatnou konfiguraci Amigy nebo... No, je to možný.
No ale ta hratelnost je hrozná. Tam u těch věží podle mě je to i o náhodě, jestli mě trefí nebo netrefí, tam ty střely lítají úplně všelijak náhodně. Člověk nemůže ani pořádně zareagovat a když ho zabijou, tak nemá žádný zbraně, musí čekat na tenhle slimáčí vrtulník, který mu nějaký přinese, aby vůbec mohl něco pořádně dělat. No vůbec něco. Takže tohle už hrát nepotřebuju. Ale rekord bych tam nahrát mohl, to jo. To asi udělám. A ne tak, že bych to hrál pro zábavu a chtěl to hrát, to ne. Ale abych tady se dostal na první místo, to asi jo. Takže potom máme P47. Freedom Fighter. Tam jsou trošku zmatky v těch názvech. To byl PC Engine. Jo. To je tohle. No, já jsem myslel, že to bude tohleto. Z těch hracích automatů. Konverze nějaká. Jenže to je úplně jiný level. A byla to tato osekaná verze. No a osekaná i hratelnostně, jako ona, otázka je od čeho osekaná, že jo, když to není konverze z automatu asi. Ještě se tady podívám, Phantom Fighter, Freedom Fighter. Možná je to konverze z automatu tady z té verze, že změnili i název. Vypadá podobně. No ale ta hratelnost teda už dopředu, musím říct, i když tady to si nepamatuju, tak tady bude lepší zaručeně. Protože automaty, že jo, tam je to vždycky nejpromakanější. No a tohle to je teda horší, no. Takže tohle to taky nepotřebuju hrát. A dostal jsem se tam k tomu tanku, asi ve třetím nebo ve čtvrtém levelu, kde prostě mě tam střílejí úplně náhodně, úplně nesmyslně ty nepřátelé. A všechno je tak rychlý a hustý, ty střely ani nejsou, ale je ta malá mezírka a je to zkrátka těžký mezi těma střelama se prokličkovat. A navíc ještě, když tam je ten tank, který ho potřebuji bombardovat ze zhora, já si sbírám zbraně, které střílejí dopředu, tak už musím vědět, musím mít tu taktiku, musím to mít tisíckrát nahraný, abych věděl, že jo, v tomhle levelu si musím brát vlastně ty bomby, které hážu dolů na ten tank potom. No a když náhodou umřu a ty zbraně mi to sebere, tak je to ještě 10x těžší potom u toho tanku. No a každopádně já jsem se za něj nedostal, no, takže za mě nic moc střílečka, no, když tyhle letadlovky mám rád. Tak potom to byl Primal Rage. To bylo na automaty, že jo, protože to bylo nějaký dobrý. Bojovka s dinosaurama a s nějakýma tady těma chaosama, opicema, divnověcma. Tak tohle bylo super. Doteďka nevím, proč to není strašně populární jako Mortal Kombat, protože ten Mortal mi to připomíná dost. Ať už tou grafikou, když je to úplně něco jiného, tak tou hratelností, že to prostě rychle bojuje. Protože některé ty bojovky tam, když člověk zmáčkne, tak on než natáhne tu ruku a něco udělá, tak to je půl hodiny. A nebo je to celý takový prkený, ono podle mě udělat dobrou bojovku, aby se aspoň dobře ovládala, je hrozně těžký. A tady to podle mě je úplně super. Ty speciální komba se dělají taky jednoduše. Sice na té klávesnici, a když to člověk neumí, tak to může být těžký. Ale ve finále to není většinou to, že by musel člověk zmáčknout 50 tlačítek v nějaký kombinaci. Ale něco držet a do toho třeba dvakrát dolů doleva udělat a ono se to použije, to speciální, ten speciální útok. Takže v tomhle je to zase jednoduchý. Je za mě super hra, i když ji nebudu nikdy moc hrát. Já na ty bojovky moc nejsem. Výjimka je asi tak ten Mortal Kombat 2 na Amize. Protože tam se používá jedno tlačítko a úplně to stačí. A ještě výjimka byl nějaký Street Fighter 3 Alpha, myslím, na hracích automatech. To mě taky bavilo. A tohle ale rozhodně, i když mě to vlastně nebaví, nebo já nevím, musel bych to dlouho hrát, abych se to naučil, tak vidím a věřím tomu, že je to super hra. Taky, že jsem tomu dal hodnocení super. Potom tady máme Scrap. Co je tohle? Moment, proč tady nejsou obrázky? Co tu je? No to se musím podívat. Moment, jenom tak trošku mimo. Aha, on se seknul internet, nebo co?
Tak s tím jsem nepočítal teda. Já on se nadšet kousek toho obrázku, proto mi to přišlo tak divný. No teď už to vypadá normálně. No to je sice hezký, ale tady vůbec není ta hra. Scrapyard Dog. To je to, jak mi ukradli psa a já jdu přes nějaký vrakoviště ho najít. Proč mi to zase nenašlo, když jsem dal scrap jenom? Co jsem tam zase napsal? Jak jsem tam napsal nějakou blbost zase. Takže když na to napíšu jako člověk, to, co opravdu hledám, tak mi to najde. Takže tohle je plošinovka. S příšernou grafikou, jo. Takhle by vypadaly hry, kdybych je kreslil já. Na Linux. Ale ku podivu, že je to taková příšerná grafika. Dětská vlastně hra asi, jo. Když tady proti mě jde takovýhle myšák a podobně. Tak já jdu vysvobodit toho psa, teda toho jsem nevysvobodil. Tak ku podivu je to docela dobrá hra. Ale nemůžu jako jí. Dal jsem jí průměr, no, ale když jsem jí hrál furt dokola, tak většinou takovýhle hry, nebo ty horší, jsou nudný a je to o ničem a už mě to nebaví. A ani nemám nějakou motivaci to hrát dál. Ale tohle je naopak. Tohle, čím víc to hraju, tím víc vím věcí a tím to můžu hrát, vlastně zvládnout to líp a dostat se dál. Takže v tomhle je tato hra super. Škoda, že vypadá takhle hrozně, no. Jinak by to byl kandidát na super hru. A můžu tam líst do popelnic. To je taky super věc. A další věc je Firehawk. Firehawk. Nahrací automaty. Jo, nahrací automaty. Tohleto je taková divná hra. Tohle. Jestli si to pamatuju dobře, já se radši podívám, ale myslím, že to je ono. To je ono. Jo, to je ono. Za prvý to má takový falešný název, aby se to maskovalo mezi ty ostatní hawky, což jsou lepší hry. Vypadá to dobře, protože to má podle mě skopčenou grafiku z několika jiných her, mimo jiné i z Aerofighters. Já jsem si jenom myslel, že to podobný, ale pak jsem usoudil, že je to opravdu skopírovaný asi. Je to asi korejská hra, takže to není žádná normální letadlovka. A ačkoliv to na první pohled takhle vypadá jako super hra, že to bude parádní letadlovka, tak je to úplně hrozný, co jsem tomu dal průměr. No. Abych skoro, teďka bych tomu dal i odpad. Protože to je přesně na tom vidět, jak tu hru dělal někdo, kdo něco jenom skopíroval. Jo? Řekl si, aha, tamhle ty hry jsou populární. Aspoň já si to myslím, teda. Takhle to soudím, jo? To já nemůžu vědět. Ale takhle to na mě působí. Že někdo jako v Číně, jo, si řeknou, hele, tamhle ten vyrábí, já nevím co, auta, jo? Nebo sešívačku, je populární, okopčíme to, budeme to prodávat, vyděláme na tom. A přitom vůbec o těch sešívačkách a autech a nevím čem, vůbec nic nevědějí. A jenom jak to vidějí, tak to udělají, pak to samozřejmě nefunguje a je to úplně k ničemu. Pokud to teda za 20 let nevymakají tak, že je to už lepší než ten originál. Což se taky děje. No ale tohle mi přijde úplně stejný, že se podíval já, tamhle těch pět her je dobrý, jsou úspěšný, my chceme taky, vůbec nic o hrách nevíme. Ale tak tamhle skopírujeme tu grafiku a letadla lítají nahoru a střílej, ne? Tak to uděláme taky a vyděláme na tom. No a pak to dopadne takhle. Hrozně. Letadlo lítá, střílí. No a to je vlastně všechno. Ale ta hratelnost stojí úplně za prd. A ještě ty power-upy jsou tam takový divný, že když si je vemu, tak se vyměním úplně za jinou raketu, nebo letadlo, který má jiný zbraně. Takže já si tam vlastně nezbírám zbraně, já si tam vyměňuji letadla. To by nebyl úplně takový problém, ale podle mě je to, no je to vlastně, jako když si člověk veme jinou zbraň, no. Akorát, že ty všechny letadla jsou úplně stejný, mají stejnou rychlost, i když se tam píše někde, že mají jinou, ale tak asi tak o milimetr než ty ostatní, počkat milimetr, když máme kilometr za hodinu, tak milimetr za hodinu. O milimetr za hodinu letí jinou rychlostí asi,
Já jsem vůbec ten rozdíl nepoznal. A ještě jsou všechny moc strašně rychlí, takže člověk nemůže pořádně kličkovat mezi těma střelama. A na druhou stranu, když má velký střely s nějakou dobrou, s nějakým dobrým letadlem, tak stačí jenom celý level lítat jenom doleva, doprava, doleva, doprava, furt takhle a všechno to zabije. Ty nepřátelé tam lítají úplně chaoticky, úplně, no prostě nemá smysl. Podle mě okopčená grafika, okopčená hra, jenom tak, že to někdo viděl a vůbec nevěděl, co dělá. Tak další tady máme, takže to taky už nikdy nechci hrát a asi to nechci hrát, ani tátá, nemám rekord, takže ani se už asi nikdy nebudu překonávat, protože to není zábava. To byl Firehawk. Command and Conquer Tiberian Sun. To je na PCčko, to tady nenajdu zase. Tak to je samozřejmě, nemá se vůbec komentovat, že to je úplně bomba. Strategie. Tu bych si klidně rád dál zahrál, dokonce bych to klidně i dohrál. Akorát, že já už jsem to smazal, že bych to musel znovu nainstalovat. Což není problém, to není problém najít. Ale sám od sebe to asi rád nebudu, to leda jenom, že kdyby někdo chtěl a pořídil si odměnu s tím, že mám nějak tuhle tu hru dohrát. No nevím, jestli dohrát, jako ono to nebude úplně jednoduchý. A každopádně je to parádní hra. Tak potom další věc je tam... Počkám si to takhle zmenším, abych to mohl rovnou kopírovat. Rainbow Islands. Na NES. NESková hra. Tady máme tři verze zatím. Z hracích automatů. Myslím, že je to super hra. Ale na tom NESu. Strašný. Tu hru zabíjí naprosto to neschopný ovládání, který se nedá. A ještě to, že když skočím na tu svoji duhu, kterou tam stavím a nenalezu na ní, tak ona pode mnou spadne. To nalizání na ty duhy, no prostě všechno, co se týká ovládání, je strašný. A potom druhá věc, která je strašná, tam jsem se dostal asi k dvou bossům, ty byly úplně v pohodě. Zábavný, celkem jednoduchý, paráda. Třetí boss okamžitě mě zabil. Takže toho jsem nedokázal porazit, zkazil zase celou hru. Ona teda už byla zkažená od začátku díky tomu ovládání, ale ten boss to dorazil úplně. Takže to je taky, občas se objevuje tohleto ve hrách, že ty bossové jsou v pohodě udělaný, ale potom prostě, když tam přijde, občas je to úplně ten poslední boss, ale někdy si řeknou, nebo to vznikne náhodou, udělají nějakýho bosse, nějak ho tam naflákají, že je najednou strašně těžký a nechají to tam, to prostě... Snaž se. A že tím zkazejí celou hru, to už jim je jedno. Tak tady se to povedlo. Každopádně to ovládání to zabíjí úplně. Potom tam máme Brawl Brothers. To je taky zajímavá věc. Na SNES. Mlátička. Zase je tam grafika některá skopírovaná z jiných her, ale asi není ukradená, asi je koupená. Konkrétně myslím, že je to, když tam hoří člověk, tak je to grafika z Kapitán Komando z hracích automatů. Každopádně tohle hoření lidí, myslím, bylo ještě v Punisherově nebo někde v nějaký takovýhle hře, nebo v Cadillac and Dinosaurs. No prostě v nějaký takovýhle hry je to skopčený. Takže jsem si myslel, a ještě to logo na začátku je jenom nakreslený úplně v obyčejně, jakože bych to nakreslil zase já. To jsem si říkal, to je nějaká nelicencovaná hra, ne, to je úplně nesmysl. Ale ta hratelnost a ty pohyby těch postav a všeho zase byly promakaný a byly tam i nový pohyby, které v těch ostatních hrách nejsou, tak jsem si říkal, co to je, je to divný. A pak jsem se dostal do druhého levelu nebo kam a tam jsem chodil furt dál do dveří, dokola, už jsem nikdy nešel dál. Tak jsem si myslel, jo, nějaká nedodělaná hra. Ale potom jsem se podíval, že ona je to opravdu asi kompletní hra. Asi úplně normální hra. A tam se muselo chodit do těch vchodů. Těma vchodama se to mělo tak nakombinovat, abych vylez někde na konci. Jsem tam chodil mezi různýma místnostma a vypadalo to furt stejně, akorát jsem si nevšiml, že se tam mělo furt číslo nebo písmeno na zdi. Takže nějakým tím způsobem se dalo dojít dál.
což jsem nedokázal, skončil jsem tam a furt to bylo furt dokola, furt zabije ty samý, furt, když už jsem 10krát byl v té samé místnosti, tak furt tam byly, znova se tam objevily ty nepřátelé, no. Růza. Ale jinak, kdyby to bylo nějak normálně udělané, ne tady to bludiště, tak by to byla celkem docela dobrá hra. Na druhou stranu, když už člověk potom ví, kudy tím bludištěm projít, tak asi by to mohla být docela dobrá hra. Každopádně já jsem tam tu cestu nenašel a už to hrát nebudu. Moc mě to neláká. Další věc. Rage Racer. Podle mě je to nějaká na PlayStationa. Podle mě je to nějaká hra skonvertovaná z Ridge Racera. Měli Ridge Racera, a pak si řekli, uděláme nějakou pořádnou arkádovku, i když tam to byla taky arkádovka, tak to vzali a trošku to předělali a vzniklo tohle. Je to super hra, v obrovský kopce, ve městě všude, tak to je paráda, že nejde člověk po rovině jak po skle furt. To je hrozná nuda. Tak tohle je parádní. Ty smyky, tam se člověk musí hodně učit, to jsem se nenaučil, protože to hází jako nereálný, ale naučitelný smyky, když to člověk potom umí, tak věřím tomu, že ty zatáčky bude vybírat úplně perfektně. Dají se tam kupovat auta, vylepšovat, takže když si je člověk potom vylepší, tak potom už ty smyky musí umět. Já když jsem měl ještě nevylepšený auto, tak do těch zatáček jsem se proplazil, takže to šlo. I bez toho smyku. Akorát, že z té hry mi bylo špatně, protože jak je to ta 3D hra, zoomuje to ten obraz, tak někdy to na mě má neblahý účinky a tohle zrovna bylo ono. Každopádně ale parádní hra. Sky Destroyer, to už parádní hra moc není. To bylo na co, na NES. To je taková střílečka s letadlem, kde střílím nepřátelé. Pak jsou tam i lodě, které po mně střílejí, můžu házet i torpéda. Což je fajn, jako nápad dobrý. Ale ten největší problém, který tady s tím mám, je to, že člověk tam vůbec nemusí nic dělat. Aby se dostal dál. Stačí jenom čekat a přežít. A to je podle mě ten největší problém. Kdyby to bylo udělané tak, že musím zastřelit 10 letadel a jdu do dalšího levelu, tak je to úplně něco jiného. Ale takhle, když tam stačí jenom čekat a teď to nemůžu nějak urychlit a oni mě nemůžou sestřelit, když jsem nahoře, když jsem dole, tak mě zabijou mnohem z nás, tak jenom prostě čekám, až už konečně se dostanu do dalšího, když mi nejde o to skóre. Takže takováhle blbost tu hru úplně zkazí, podle mě. Škoda. Tak další máme Equids. To je náhrací automaty. To je nějaký rekord, jich tady hodně, kde jsem, já tam ani nejsem. Tak to je letadlovka, taková ta starší, akorát, že zase tady se snažili udělat něco novýho a je to, že já jsem vlastně robot, tamhle jsem vidět dole ve vodě, takže jdu vlastně po pevnině, až na ní vlezu teď po vodě. A můžu se přepnout do vzduchu, že vyskočím do vzduchu a lítám. Má to samozřejmě ten vliv, že když jsem dole, tak můžu do něčeho nabourat, zaseknout se tam. Když letím nahoře, tak tam mě nic neohrožuje. Ale když letím, tak letím trošku rychlejš, takže je to těžší. Zároveň zabíjejí střely jenom, když jsem nahoře, tak jenom ty, co letí nahoře, a když jsem dole, jenom ty, co letí dole. Jenže ty střely dokážou letět i ze zdola nahoru. Takže nemůžu si být tak jistý, že když jsem nahoře a střílí po mně dělo dole, že mě netrefí. Ono mě trefí, protože až ta jeho střela stoupne nahoru na tu úroveň, tak už mě to ohrožuje. A je to docela splašený, můžu tam chodit i do takových tunelů, kde je to podle mě trošku lehčí. A je to takový splašený, že tyhle ty úrovně, měnění úrovní, a ještě vy můžete vyskočit nahoru, letět, potom sklesnout dolů, ale na střechu, takže jste v nějaký jako třetí úrovni, jako jste furt nahoře, ale vlastně chodíte pěšky. Takže je to hrozně takový těžký, hlavně kvůli tomu, že ty nepřátelé se tam často objeví, strašně rychle tam lítají a hned třeba vystřelejí rychle. Takže tímhle způsobem je to těžký. A hlavně to měnění úrovní, to mě nikdy moc nelákalo. I když třeba byla nějaká letadlovka, kde ty pozemní stříle se musí zabíjet bombama a jinak normálně se střílí všechno, tak už to mě trošku otravuje, protože musí člověk kombinovat obě tlačítka, většinou to pak končí tím, že já střílím oběma tlačítkama najednou, že zároveň házím bomby a zároveň střílím. Ale furt musím koukat na dvě věci, že jo, jestli zaměřuju tou bombou ten pozemní cíl, nebo jestli někdo po mně letí a já střílím normálně proti němu.
Radši to mám tak, když prostě střílím dopředu a to kosí všechno, co je na zemi, ve vzduchu a je to. A další věc je opravdu specialitka na Amigu. Jak to zase? Jak to? Já mám tady dvojtečka, tady pomlčka. Baron. Baldrick. Vykradač hrobů. Tohle je hrozná hra, ale odpad jsem ji nedal. Ne, průměr, ale je dobře. Protože na druhou stranu ona je vlastně zábavná. Nebo já nevím, jak tohle to nazvat, tady tu příšernost. Na tomhle mě nejvíc vadilo to, že na té minimapě, co si tam můžu zobrazit, jsou chyby. Občas. Někde to ukazuje, že tam něco má být a vůbec je to nesmysl, to tam nemá být. Než to člověk pochopí, že je tam vlastně chyba a zamyslí se logicky, kde by to asi teda mělo být, tak já jsem té hře furt důvěřoval, že tam je to dobře, že já to jenom nechápu, že já dělám něco špatně a přitom tam to bylo špatně. A když jsem to logicky nad tím pouvažoval, domyslel si všechno, jak má být, tak najednou to fungovalo. Ovládání je hrozný, jako i cukatý, ale tam je to založený na té animaci, nechutnosti, že tam krká, prdí, ukazuje zadek a podobně. Proti mě je tam ten vlkodlak, který chodí po stropě, naštěstí, kdyby chodil jenom dole, tak mě bude furt zabíjet. I tak je to někdy na prd, protože já se narodím a on jde hned za mnou a furt mě zabíjí. A když se narodím znova, tak zase jde za mnou a tak. Takže, ale jinak... Kdyby ta hra nebyla plná chyb, jakože je, on třeba nejde vyvolat menu, když se hra nějak spustí jinak. Tam na začátku si můžu nejdřív prohlídnout tutoriál, a nebo rovnou jít hrát. A když jdu rovnou hrát, tak pak když pauznu hru, tak se mi tam neobjeví menu. Když ten tutoriál si prohlídnu, i když už jsem ho 10x viděl, a pak spustím hru, tak normálně to menu funguje. Do exitu se občas nedá zalíst, i když mám všechno, co potřebuju. To jsem ale nějak zjistil, jo, tam totiž mám světlo, tam je ta žárovka, což má být nějaká lampa. Takže když ona zhasne, tak mě se začne stmívat a pak mě to zabije. Ale to jsem ještě nevyzkoušel, že pokud je ta žárovka zhasnutá, tak jestli to není důvod, proč nemůžu do toho exitu. To jsem ještě nevyzkoušel, možná by to mohlo být ono, ale taky by to mohlo napsat, ne? Zapal svíčku, nebo žárovku, nebo lampu. A pak jdete pro do exitu. Nevím teda, co na tom má jako za smysl. Podle mě to žádný smysl nemá a spíš bych řekl, že to ani nebude mít vliv a prostě je tam nějaká chyba, že do toho exitu nemůžu, i když mám všech 10, myslím, pohárů nebo pokladů, který mám sebrat. A prostě z nějakého důvodu mě to tam nepustí. Je tady hromada skrytých míst. Musí člověk někam ťuknout hůlkou do nějaké strany a někde se něco odevře, objeví. Ale ta mapa, ten level je docela malinký, takže se to dá lehce zapamatovat i v novém levelu. A není to takový úplně, že se dostanete do dalšího levelu a ježiš, Maria, tady zase takový hrozný bludiště, to se v životě nenaučím. Ne, tam jsou prostě tři nějaký podlaží a hotovo. No, sice trošku komplikovanější, ale v zásadě jo. Tak potom tady máme Merc na Mega Drive. Nemáme to na hrací automaty, kde to vypadá suprově, ale máme to na Mega Drive, kde jsou dvě verze. Tam je verze z automatu, která vypadá podobně, ale pak je tam verze ještě, nevím z čeho asi, na Mega Drive prostě, která je ale o mnoho lepší podle mě. A jsou tam dost velký rozdíly, zatímco u té automatové. Je to normálně, člověk běží, střílí, má nějaký životy, když mu dojdou, skončil. Tady mám jeden život. Myslím, že mám jeden život, opravdu, no. V té, teda když si nedám tu automatovou. Tak mám jeden život a jsou tam úplně jiný levely. A když dojdu v levelu do nějakého stanu, tak si tam za prvý můžu koupit nějaké věci na vylepšení života, zbraní a podobně. Nebo bombu si koupit, nebo můžu oživit dalšího kámoše, a nebo si tam právě najmout toho kámoše, který ho asi dostanu automaticky, si nemůžu vybrat, jestli chci nebo nechci, a to je právě další život. A ještě ke všemu, tady nezbírám různý zbraně, jako v té automatové. Tady, když umřu, já mám furt jednu zbraň, akorát si můžu vylepšovat.
A když umřu, tak hraju za toho kámoše, kterýho jsem najmul v tom stanu. A ten má právě jinou zbraň. A zase si ji můžu vylepšovat. A když dojdu do stanu, můžu si tam vzít dalšího člověka. A můžu oživit vlastně jinýho toho mrtvého hráče, který už měl třeba hodně vylepšený ty zbraně, a zase za něj hrát. Nebo rychlost, tam byla nejdůležitější. Rychlost pohybu. Takže to je úplně jiná hra. Skoro jsem, dostal jsem se myslím do posledního levelu. Bavilo mě to mnohem víc než ta arkádová. Ale zase celou tu hru zkazila jedna jediná věc, a to je to, že tam zezadu neustále leze nekonečno nepřátel na mě. Takže nemám chvíli klidu. I když je všechny postřílím a už chci dál, tak už tam lezou znova. Další. To úplně zkazilo celou hru. Jinak bych tomu dal super. Dal jsem tomu průměr. A jako taktika se mi osvědčilo brát všude samý rychlosti, kupovat rychlosti, jestli se dají kupovat, nevím. Každopádně hodně se zrychlit, abych těm lidem, těm nepřátelům, který za mnou vylejzají, rychle utek a vůbec se nemusel zabíjet. Protože to nemá cenu je ani zabíjet. Je zabiju a hned tam jsou tam další a další a další a furt. Takže to byla jediná strategie, díky čemu jsem to prolít dál. Tam dál už je to docela těžký, tam jsou takový nezabitelný tanky a podobně. A otrávený jedovatý oblaka, který tam způsobují rakety z těch tanků a podobně. Takže to bylo docela těžký, ale věřím tomu, že tohle bych dokázal dohrát. A je to super. Arkádová verze je taková normálnější, jo, že tam mám ty životy, jak bych čekal, sbírám si různé zbraně, vyberu si, jakou chci a tak dále, ale tohle to mi přišlo mnohem lepší. Potom je tady Klax na PC Engine. Ježiš, tady jo. PC Engine, to je tenhle. Klasický Klax, to zná si každý, kdo to nezná, tak se na to může podívat. Je to zase skládání kostek buď do roviny nebo do šikma. A podle toho, kolik jich odbouchnu, to o tolik víc mám bodů. Musím odbouchnout vždycky určitý počet řad nebo klaxů. To jsou, myslím, že 3 nebo 4 stejný, ne 3, myslím. Tomu se říká Klax. Když odbouchnu 4, tak se to počítá jako 2 klaxy a podobně. A samozřejmě nejvíc bodů je za ty, co jsou šikmo a nejdelší. A pořád se to zrychluje. Takže zajímavá hra. Akorát mě na tom hrozně vadila tahle grafika tady těch kostiček. Oni takhle tady kulhají, až dokulhají sem a spadnou a tady se položí. Ale jak je to 3D, tak tahle takový šuplík to vypadá. Což je sice hezký, že je to jako 3D, ale mě to hrozně mate, protože tady, v té rychlosti, tady je jedna kostička, jo? Teď je to jasný, jo? Tady je jeden šuplík, tady jsou 3 šuplíky na sobě. Ale jak jsou na sobě, tak tady vidím jenom předek. A tady, takže to je 1, 2, 3 a teď najednou mě to tady zmate. Tohle už není 4, jo? To je furt ten 3. Zatímco tyhle má jenom vidět předek, tenhle má vidět i ten vnitřek. Takže to, když už jich je tam hodně a rychle potřebuji zjistit, co tam mám dát, i když je to jasně vidět, tak tenhle ten 3D efekt mě tady mate hrozně. Že najednou si myslím, a tady v té úrovni je červená, takže jsem potřeboval hodit červenou. Ježišmarja, ona je vlastně pod tím, že jo, a teď jsem si to tady zmrvil a hrozně. Kdyby tenhle ten vnitřek, tady už to nebylo 3D, a tady jenom byly vidět jenom ty přepky. Tohle už ne. Ta krabice, ten vnitřek té krabice, to by to bylo mnohem lepší pro mě, přehlednější. Až na to, že takovýhle logický hry moc nehrajou, tak zase musím uznat, že je to docela dobrá hra, ale má tady příšernou grafiku, tak proto jsem jí dal průměr. A ještě mě tady to hrozně, tohle mi prostě ovlivňovalo tu hru, že bych to nezahrál tak, jak bych to zahrál, když bych tam neviděl ty vnitřky těch šuplíků, který mě matou. No, potom máme něco hroznýho, to je asi nejhorší hra, kterou jsem kdy hrál. A to je Slots. Jednorukej bandita. Úplná blbost, stejně jako je to úplná blbost v reálu. Hodíte tam prachy, zatočíte a čekáte, co vám padne. Opravdu geniální zábava. Tam jsou ještě 2 možnosti, že můžou být nějaký videoautomaty. To je, že tam můžete mít víc možností, víc těch čar, co platí, křiví, všelijak zatočený.
Tak to jsou dvě věci, co v té hře jsou, a to je celý. Sice tady ten jednoduchý bandita, tam si můžu vybrat asi, já nevím, 30 různých automatů. Ale je to furt úplně to samý. Jenom je tam jiná grafika. Jinak to, a jiný výhry. Jinak je to stejný. A ještě většinou to zjednodušují, že tady jsou bary, a tady jsou nějaký třešně. A tady sedmičky. Ale pak je tam třeba automat, kde jsou všude samý bary jenom, aby to už nemohlo být jednodušší. Úplně pro ty největší blbce. Je, tady jsou samý bary, tam vždycky vyhrajou, jdou tam naházet peníze, nebo já nechápu, pro koho to je tohleto. Asi, aby je to nalákalo. Takže tohleto vůbec, to vůbec nemá smysl. Samozřejmě odpad jsem tomu dal, doufám, ano, dal. Tak, pak tady máme další věc. A to je Road Riot 4VD na Linuxu. 3D závody motokár, nebo co to je, nebo bugin spíš. To jsem nečekal, že to bude 3D. A ku podivu jsem se dostal nakonec, jenže tam se mi to seklo a dostal jsem jako odměnu černou obrazovku. Takže jsem si u toho ani nenapsal, že jsem to dohrál na jeden zátah. Nedojel jsem asi dvě kola, dvě tratě, je jich tam, já nevím, 3, 6, 8 asi, něco takového. No a ta hra je hratelná jenom díky tomu, že ty nepřátelé jsou blbí. Dělají chyby a pořád bourají. Kdyby jezdili normálně, tak člověk nemá šanci, protože za prvý tady je jedna taková věc, která je dost neintuitivní, a to je to, že když jedu po kopci a vyskočím do vzduchu, tak nesmím zatáčet. Respektive musím mít narovnaný kola, ale to já nevidím, jak ty kola mám. To musím jenom v hlavě si představovat, že když jsem teďka zatáčel, tak aha, asi jsem měl zatočený kola doleva, tak musím ve vzduchu je tak jako narovnat, tím si narovnám i tu buginu, to ještě vidím, že ona zatáčí. Ale i když ona už je rovně, tak já ještě ty kola můžu mít trošku nakřivo. Takže musím asi tak odhadnout, kdy už jsou asi rovně, a když dopadnu a mám ty kola plus minus rovně, tak dobrý, jedu dál. Ale když dopadnu a mám ty kola zatočený, tak udělám kotrmelec a zpozdím se hrozně. Zastavím a musím se znova rozjíždět. Tohle, než jsem na to přišel, protože v každý zatáčce jsem vždycky vyskočil, dopad a převrátil se, tak nevím proč, tak potom jsem teda vyvěštil to, že musím se vždycky takhle narovnat. A bohužel se musím narovnat, i když jedu do zatáčky, v zatáčce je skok, vyskočím, musím narovnat kola, takže bych vyjel z té trati úplně pryč. Ale to mě právě zachrání a nevyjedu z té trati pryč, protože ono to s tím nějak počítá, takže furt to jakoby jde. No a když tohle člověk zvládne, tak se to dá dohrát. Potom je tam největší nepřítel, jsou ty šutry, které tam náhodně se objevují, nebo náhodně naštěstí ne, ale náhodně jsou rozházený po té trati a jsou furt na stejném místě. Takže se to dá taky naučit trošku, že když najdu do toho šutru, tak vybouchnu a zase jsem zbržděný, musím se znova rozjet, odjet. A ještě tam je střílení, který úplně k ničemu, protože náhodou, když někoho trefím, jo, tak on se spozdí, ale prakticky se nedá skoro nikoho trefit. A když někoho trefím na začátku, tak on mě tam akorát zablokuje a musím počkat, až on se zpamatuje, odjede a pak se teprve můžu rozjet, takže mě to akorát zdrží. Takže to jsem nepoužíval a nejhorší jsou ty šutry, no, který se tam. Některým se nedá vyhnout, když jedete v zatáčky a máte plný rate a teď je tam šutr, tak už víc se vyhnout nemůžu, jo, tak do něj nabourám, no, je to. Pak jsou tam ještě jiné překážky, jako sloni na kraji, ale nebo auta, nějaký odstavený a to už se dá vyhnout. Takže nic moc hra, ale nečekal jsem teda, že to bude 3D. To mě překvapilo. Pak tady máme Fallen Angel na Amigu. Předchůdce Vendetine Vigilante. To je divný název. Vigilante je lepší. Na automatech. To je jasně vidět, kdo to zná, tak ta grafika úplně už teď na první pohled je vidět, že je to samý. A bohužel tohle je strašná hra. Tohle nemá žádnou hratelnost. Cílem je najít vždycky bose, protože se bojuje v metru, tam je, nevím, 6 nebo nějak tak 6 zastávek, kam musím dojít, vymlátit to, pak vlíz do metra, vymlátit to v metru a pak můžu jít do další zastávky. No a když tam najdu toho bose, tak ho zabiju, pak musím najít nějakou věc. Já jsem našel papír, což byla asi nějaká letenka nebo co, to mě poslalo do dalšího města a
a tam dělat zase to samé. Procházet všechny ty zastávky, najít bosse, což už jsem nenašel, a zase dál. Zase najít něco a zase jít dál. No jenže ten boj je úplně příšerný. Nedá se pořádně ovlivnit, jestli vás zabijou nebo nezabijou, i když bojujete na maximum, tak prostě vás můžou rozkuchat, takže mě rozkuchali a je konec. Takže hratelnost hrozná. A je to furt dokola, jsou tam asi tři nepřátelé a nic novýho tam není. A když tam přijde ten kungfista, tak ten, do něj musíte dát snad 12 ran, to je úplně strašný. Vždycky ho tou ránou odsunete, on zase přijde, zase musíte praštit. Hrozný. Ale kdyby někdo chtěl, tak bych to klidně jako se snažil dohrát. Akorát, že bych si tam navolil nesmrtelnost, jestli bych to nějak načítoval. Že by mě zajímaly ty další bossové. Že? Ty zase nejsou dokola, protože na začátku tam byl nějaký drogový dealer s kytarou. Tak mě zajímalo, jaký jsou další bossové. No. A podle mě tam budou tak maximálně tři, protože to se člověk to nemůže dohrát tohleto. To ani nevím, jak bych to ovlivnil. Tam nejde víc mlátit rychlejš nebo něco dělat jinak. Můžu jenom stát a čekat, až oni přijdou a já zbiju. Když mě obklíče, tak mě občas vždycky někdo trefí a to je celý. Další hra bude na automaty. Viz Wars. Asi Viz Wars. Jsem tady na prvním díky tomu, že jsem se to naučil. Tak pak jsem si to jednou nahrál a tohle je výsledek 155 900. Tady jsem tenhle ten kouzelník, můžu tady jezdit takhle dokola a střílet dovnitř tyhle ty parchanty různý. A některý z nich můžou dojít až na tenhle ten okraj, nasednout a jet po něm a když dojedou ke mně a nabourají do mě, tak mě zabijou. Problém je, že oni se často zrychlejí tak strašně rychle, že nejde ani uhnout. Ale ještě větší problém je zase ovládání, že se to ovládá na myši nebo na automatu, to byl asi nějaký trackball. Takže já, když se hejbu takhle doleva, doprava, třeba tady nahoře nebo dole, dole je to vlastně právě v obráceně, tam to není tak. Tady nahoře, když se hejbu doleva, doprava, tak na tom nic není. Jo. Střílím šipkama, kam chci. Ale když jdu sem a dojdu sem, tak když dám doprava, tak nemůžu jít doprava, jo. Já musím jít nahoru dolů. Takže když dám tady takhle doprava, tak tady už jedu takhle dolů. A když dám furt doprava, tak jedu sem. A když dám furt doprava, tak teďka jedu doleva úplně na druhou stranu. A když dám furt doprava, tak jedu sem. A když až teprve dojedu sem a teď dávám doprava, tak tady odsaď teď jedu zase správně doprava, jak bych čekal. Takže ono to takhle obrací to ovládání, což je logický. Ale když jsem tady, nebo někde jinde, než tady nahoře, a teď najednou na mě letí z nějaký strany, na mě jede tady ten nasednutej na ten rantl, a já chci uhnout nahoru, tak v tu chvíli nevím, jestli mám dát doprava nebo doleva, když jsem tady na té svislý čáře. No a to mě právě zruší. Takže tohle je na tom to nejtěžší, proto jsem se ani potom už nesnažil tady jezdit někam jinam dál. A nejvíc bejt jenom nahoře, kde to odpovídá opravdu tomu pohybu, kam já dávám. A to trošku šlo, no. Akorát, že pak jsou tam ještě jiný nepřátelé, který sice nenasedávají a takhle jako zobou do těch, do té lajny. A když zobnou do mě, tak je po mně. A jsou docela splašený, takže je to docela těžký. Pak je tam ještě takový divný boss, který mám 40krát, myslím, trefit, abych měl nějaký bonus, to se mi nepovedlo, jsem to udělal maximálně 20krát, protože je to na čas. Ještě pokaždý, když do něj střelím, tak on tu střelu vrátí proti mně. Takže já jsem se potom radši rozhodl do něj moc nestřílet, za to jsem měl 100 bodů, a radši vystřílet bonusy, které se tam objevují všude okolo, což je třeba za 800, jeden bonus. Tak potom Gomola Speed na PC Engine. Zajímavá hra, já jsem tady ten červ, nebo ta hlava. Cílem je sebrat všechny ty kousky svého těla, abych byl co nejdelší, a potom tady ty žlutý kuličky vždycky takhle zatočit, abych se kous do zadku a utvořil takový kolečko a tím to uzavřel ten prostor a tím sežral tu věc, kterou jsem tam uzavřel. No a když sežeru všechny ty jídla, tak se mi odevře někde exit, do kterého můžu líst. No to je sice super nápad, ale tohle je nepřítel, kterýho můžu, když hodím bombu házím ze zadku, která tam chvíli a pak bouchne, může zabít i mě. Tak když ho, ta bomba ho nezabije, ta ho jenom omráčí a pak ho můžu zatočit právě tímhle způsobem a zabít ho.
Jenže jsou tam dva problémy. První problém je, že to zatočení je hrozně těžký. A druhý problém je to, nebo počkat, zatočení je těžký. Ono možná na joysticku těžký není, ale na klávesnici to je hrozně. To je asi první hra, která se mi na klávesnici hraje hrozně. A to ještě aniž bych zkoušel jiný ovladač. Jo. To si jenom myslím. A ta druhá věc je, že když ho zabiju, zatočím, konečně se mi to povede, tak on se tam za chvíli objeví znovu. Tohle je největší nevýhoda. To zatáčení, to bych ještě pochopil, že se to hraje na joysticku, dobrý. Ale to, že se tam ty nepřátelé hned objevují, nebo hned za chvilinku, hned znova, za chvilinku hned, to je strašný. A tenhle ten je ještě blbej, ten je takový jako normální, se tam chodí, dělá si svoje věci, ale pak jsou tam naváděcí přímo na mě. Takže já utíkám, snažím se ho zmrazit, omráčit, hurá, snažím se ho zatočit, hurá, povedlo se mi to jednou z 10 pokusů. No a než se rozkoukám, ah, tak konečně tady mám klid, že jo? A už vidím, že se objevuje znova. A boss samozřejmě, podle mě, jako, asi by byl těžkej, ale byl by rozhodně lehčí, kdybych to dal na joysticku, protože ten boss je naváděcí, chodí za mnou a já jak házím ty bomby, tak já ho potřebuji omráčit a pak zatočit jeho části. Jenže jak on jde furt za mnou, tak já hodím bombu, on jde teda za mnou na tu bombu, jenže já, aby mě nedostihl, tak musím utíct někam jinam od té bomby. A on jde teda jinam od té bomby, zase za mnou. Takže je těžký ho vlastně nalákat tam, kam chci, na tu bombu, ale ne na mě. Ale to už jako mám maličkost. No, potom to byl Spelunker 2 na hrací automaty. Samozřejmě podívat na score, já jsem to tady ani nehrál na automatech. No, to se nedivím. Šílená hra. Hrozná grafika zase. No, asi trošku lepší, než bych zvládl. Já bych zvládl toho člověka, toho, tu postavu, se kterou se hraje. To bych zvládl. Tak. Tohle vypadá jako normální plošinovka, tam se prokopává člověk, nebo neprokopává, vlastně dostává se jenom níž a níž. Vždycky do exitu, do dveří musí sebrat nějaký klíče, může sebrat bombu, z toho něco odbouchnout a tak. Může střílet, zabíjet nepřátelé a tak. Dobrý. Celkem v pohodě by to bylo. Až na to, že tam jsou tajné chodby. Ale tam jsou tajné chodby, které musíte najít, abyste se dostali dál. Když je nenajdete, tak máte smůlu. A někdy to už ani nejde, někdy musíte někam hodit bombu. A když tu bombu nemáte, tak vám zbyde jenom umřít. Ale ty tajné chodby jsou takovým způsobem udělané, že někde někam vlezete, někam hodíte bombu, nikde to není naznačený, co kam. A když teprve, nebo někde musíte nadskočit, a když někde nadskočím, tak tamhle se zmizí zeď a já tam můžu jít teprve. Nebo se tamhle objeví lano nahoru. Ale co mě vyřídilo úplně, že jsem si myslel, že se dál nedostanu a taky bych tam skončil. Když jsem se podíval ještě na YouTube, na nějaký video, kde to někdo procházel. A tam jsem zjistil, co se má udělat. A tam jsem zjistil, tam byl jako žebřík, že jsem nebo lano, že po tom lanu musím vlíst nahoru. A na tom lanu totiž se jde ještě dívat takhle na stranu. Vždycky se jako vyklonit z toho lana. Ale když jsem vykloněný dlouho, tak spadnu. Takže to je jenom, abych se jako vyklonil a buď, myslím, že vystřelil na tu stranu, to nevím, jestli už jde, ale jako dal na stranu a skočil, že někam chci skočit. No a tohle bylo, že na tom laně vylezu nahoru, který bylo u zdi, vylezu nahoru a dám do strany. Kouknu takhle, vykloním se do strany. Přitom tam do té strany vůbec se nedalo skočit nic, tam byla zeď, ale já jsem musel nahoru kouknout. A jakmile jsem tohle to udělal, tak se objevilo další kus levelu, nebo lano někde, nebo klíč se tam objevil, nebo něco takového. Takováhle blbost, což by nikoho nenapadlo ani. Už jsem byl zvyklý na to, že bombu mám hodit někam, kde něco bouchne. Že mám něco zničit, že mám někde nadskočit. Já jsem tam nadskakoval všude. Ale že mám vylíst úplně nahoru. Jo, ještě, že vylezu na laně úplně nahoru. To tam taky bylo. Na to jsem taky přišel. Ale že mám vylíst na laně úplně nahoru a kouknout se do zdi, tak to opravdu, na to jsem nepřišel.
A navíc mi to otevřelo cestu tam. Tam se, myslím, objevil klíč, nebo no, myslím, že jo, na té plošince. Ale na tu plošinku už jsem se dostal předtím z druhé strany. Taky takovým trikovým způsobem, tak jsem si říkal, aha, tady jsem se na to dostal takhle speciálně. Jsem se tam dostal a ono nic. Ne, musel jsem skočit na lano, kouknout se doleva a pak se teprve na té plošince objevil klíč, myslím, a snažší cesta na ní. No takže úplná šílenost. Takže první hra, kde když nenajdete tajnou chodbu, tak se nedostanete dál. Potom tady byla Castlevania na NES. Drákulovo zakletí nebo co? Nebo Drákulova kletba. Příšerná grafika. Zlý schody, které fungují jenom, když na ně nalezu. Ale když na ně jdu normálně rovně, tak se propadnu. Zabije mě to někde, že jo? Ale jako celko je dobrý. Ale... zase. Celý level člověk jenom ztrácí životnost. Nemůžu si ji nikdy doplnit. A až mě teda domlátějí takhle, tak jsem u bose, který ho musím zabít. Jsou tam tři checkpointy nějaký během toho levelu. Když mě zabijou, jdu od toho posledního vždycky. A když mě zabijou úplně a připojím se, tak byl se celý level znova. Je to takový otravný. Potom jsou tam nepřátelé, kterých je tam nekonečno a ještě lítají přes celý obraz. Takže se jim pořádně nedá vyhnout. Ani nemá smysl zabíjet, když je jich tam nekonečno. Takže tohle to celé to hrozně zhoršuje tu hratelnost. A mám tam sice tři upgradey, ale takový, jako jo, dobrý, no, tak mám krátký bič, další bič. Můžu mít i nějaký různý jiný věci, kterými, protože tamhle sbírám, nevím proč srdíčka. Ty srdíčka jsou vlastně náboje do těch speciálních zbraní. Taky když zabiju nějakýho bose, tak se někdy změní na pomocníka, na kterého se můžu potom přepnout. Bohužel, když jsem to hrál, tak jsem to nevěděl. Za toho prvního jsem se nikdy nepřepnul, takže nevím, co dělal. Pak jsem měl něco jako Drákulu, který vypadal jako, že je lepší, protože mohl normálně střílet na dálku. Jenže ty jeho střely byly hrozně neúčinný, takže jsem si často vzal zase tady toho základního, se kterým to bylo lepší. Byly tam dobrý nápady, potom tam byly takový draci, ze kterých padaly pytle peněz a podobně, takže jako dobrý, ale myslím si, že tohle nebude nejlepší díl týhletý značky. Doktor Robotník. To je vlastně hra Puyo Puyo. A to je všechno. Tady opravdu na tohle nemám, protože tady se musí vymýšlet komba. A ono to není složitý. Já to chápu, když se na to dívám, tak to chápu, jak bych to měl dělat. Ale když to hraju, tak ještě když to zrychlí. A ještě když on mi tam hází ty koule, které mi to tam blokujou potom, tak to nedávám. Tady se musí stavět tyhle ty kuličky barevný tak, aby se pospojovaly a zmizely. Ale to nestačí na tu výhru. Na tu výhru potřebuju dělat komba. A když dělám komba, tak tím dostanu za prvý hodně bodů a za druhý jemu to tam hodně zacpu. A díky tomu, že on to potom nezvládne a umře, tak já jsem vyhrál. No jenže ty komba, to znamená, že dole si musím připravit, myslím, že 4 na jednou, 4 spojený bouchaj. Takže dole si musím připravit 3, nebo nejlíp 3. A nad to už, nebo pod tím už mám mít nějaký, a nad to dát ty samý, aby když tyhle ty 3 odbouchnu, aby to spadlo na ty, co jsem si tam připravil, a zase to vybouchlo. A takhle to dělat. Jenže to nedokážu. A když už si to vymyslím, jak by to asi šlo, tak mi tam přijde něco, co mi to zablokuje a jsem zase úplně v háji. Takže tady, to je nad moje schopnosti. A když se tady ještě podívám na Puyo, tak tady vidíme Puyo Puyo. Super Puyo Puyo. No, tohle ten originál, to vypadá úplně stejně, akorát to má nějakou hrubší grafiku, se mi zdá. To je možná jenom screenshot nějaký horší. Mega Drive.
Cože bylo tohleto? Mega Drive, no, akorát, že to byl ten robotník. Když se tady podíváme, jak to vypadá. A tady. To vypadá úplně stejně. To je prostě úplně ta samá hra. Akorát do toho namontovali toho robotníka, aby si to všichni... ty, co mají rádi Sonika, s tím spojili a onem rychle koupili a pak zjistili, že místo Sonika tam mají nějakou logickou hru. Další hra byl Tangram. To si asi ještě zahraju, ale jenom tak na rekord. Skládání obrázků. Celkem v pohodě hra. Ta grafika tady těch písmen je taková schnělá, nevím proč. Ale jinak v pohodě, docela mi to šlo skládat. Jediné, co mi vadilo trošku, je, že ze začátku třeba tyhle ty obrazy představovaly nějaký zvíře nebo něco to představovalo. A potom tam byly asi tři za sebou, který nepředstavovali nic. Prostě jenom obdélník a tam jsem to měl poskládat, tak to je o ničem. Ale pak už tam zase bylo něco, takže ono taky moc z toho, takovýhlech pár věcí se to asi sestavit nedá. Ale bude tam, myslím, že 150 levelů, když jsem se díval na zápisovou tabulku. Takže taková v pohodě hra. Co mi tam vadilo nejvíc je, že ta myš měla lag, že to mělo trošku zpoždění, i to klikání mělo trošku zpoždění. To se pak otravně hraje. Možná to bylo tím emulátorem, netuším. Protože na Amize by to asi nemělo mít lag. No. Záleží, jak je to udělané. No. Ještě tam byla mezihra, myslím, mezi 10 levlama. Takový pexeso, což bylo úplně jednoduchý, jenom kvůli bodům. No. Jednoduchá, pohodová hra. Další, která už není pohodová, Journey to the West. To je Opičí král. Ploštinovka, která vypadá, že je v pohodě. Jenže bohužel není. To je... Tam můžu hrát za tři postavy, měnit si je. Na začátku si je můžu vybrat, pak si je můžu kdykoliv změnit, tak nevím, proč je vybírám. Ale bohužel tahle hra má největší nevýhodu v tom, že když jsem se dostal dál, tak tam jsou ty nepřátelé. Oni i tady byli trošku jako divný, splašený. Ale dál v tom druhém levelu, myslím. Tak tam jezdí ohnivý kola úplně nesmyslně. Úplně skrz terén. Vůbec to nechodí po té podlaze. Nebo jede to do prostředka toho terénu a pak to najednou vystřelí šikmu nahoru. Úplně nesmysl. Tam důmě to sejme úplně nesmyslně. Nebo letí to vzduchem. Nebo to čeká, až já musím někam skočit. A teďka já dolezu tady nakonec, tady je díra. A tady je plošinka, kam chci skočit. Tak já vyskočím a v tu chvíli vyjede to kolo a zabije mě to. Takovýhle naschvály. Takže to úplně zkazilo tu hru. A na takovouhle hru nemám nervy. Když mi dělá takovýhle naschvály. Potom je Yogi Bear, kterýmu jsem dal průměrný hodnocení a přemýšlel jsem i nad odpadem. Nad odpadem. To bylo na SNES. Krásná hra. Krásná grafika. Krásná animace. Perfektní ovládání v tom stylu, že když zastavím, tak ta postava nejede ještě půl hodiny. Ale okamžitě zastaví. Respektive když se možná ještě popojede. To teda asi nejsem úplně jistý. Ale když jdu do jedné strany a zatočím zpátky, tak on okamžitě zastaví. I ve vzduchu. Že skočím, otočím se a hned zase můžu zpátky. Takže ovládání super. Tady jediný problém, který bych měl, je to, že ta grafika je hrozně velká. Ten medvěd je hrozně velký. Všechno je hrozně velký a to znamená, že já vidím 2 metry dopředu a nic. Takže tam skáču nějaký králíci a já je vůbec ani nevidím, kde jsou. Jenom se kouknu, že oni, jo, teď jim vykoukne hlava, že skočili sem, vracej se. A takže já tam tedy můžu skočit. Ale když jdu normálně, tak vůbec nevidím, že tam nějaký králíci jsou. Tam skočím a oni mě hned zabijou. Ještě navíc oni skákali tak jako na střídačku, takže jsem vůbec neměl čas tam skočit nikdy. A naštěstí, když jsem speciálně posunul obraz, tak oni se rozsynchronizovali a začali skákat spolu, takže jsem měl víc času, jinak nevím, jak bych to měl udělat. Každopádně hlavně to, že je ta grafika tak velká a tak přiblížená, tak to je ten největší problém podle mě. Potom je tam druhý problém, že tam vlastně není co dělat. Tam jsou
na sbírání tamhle ty košíky, které pode mnou mizej. Dostávám za ně jenom body. A jsou umístěni vždycky v takové šachovnici, v takových nesmyslných paternech. Že mě to ani nebavilo tam líst, protože tam stejně nic není, to jenom abych po nich skákal, dostal body, no a k čemu. Na konci není ani žádný zápis, takže to skóre tady mám jenom během té hry, je úplně k ničemu. A potom můžu ještě sbírat tady ty budíky, které jsou k tomu, že když najdu někde nějakou postel, což jsem našel jenom jednou, tak potom se dostanu do bonusového levelu a tam jsem tak dlouho, dokud mi ty budíky neubydou na nulu. No, jenže já jsem stejně z něj hned vypadl, protože tam byla díra. Respektive tam byly nějaké přeskakovací věci a z toho jsem buď sklouznul, nebo mi to zmizelo pod nohama a spadl jsem. No a když jsem se dostal asi tři nebo čtyři levely hrajou tady v tom sněhu, furt to všechno vypadá stejně, jak je to velký, tak pořád vidím jenom kousek sněhu a kousek stromů. To je celý, co vidím. Takže žádný design, kdyby tam byly nějaký klouzačky obrovský, ne, stejně vidím jenom kousek toho. Že nuda. A když se dostanu do dalšího světa, tak tam skočím do vozejku, říkám si, hurá, bude něco novýho. A veme mě asi, já jsem to ani nezaregistroval, nějaký prkno po hlavě, schodí mě z vozejku dolů, umřu a můžu hrát zase znova úplně od začátku. To ne teda. Hrozný. Nakonec jsem se teda rozhodl, že jako odpad tomu nedám, že tomu dám průměr, protože kdyby někdo byl masochista a opravdu to chtěl hrát pořád okola, tak asi by se to naučil. Jako ne asi, jo, naučil by se to, ale není to zábavný pro mě. Každopádně dalo by se dostat dál, kdyby se to, protože, jak říkám, je to furt stejný, furt to vypadá stejně, ty levely, takže není zábava to opakovat. No, už se blížíme skoro ke konci, máme tady MechWarriora 2, neboli MechWarrior, MechWarrior. Na PlayStation 3D střílečka, která je v pohodě, fajn věc celkem, jediný co mi tam chybí jsou úkroky, to mi hodně chybí, protože takhle mi zbyde jenom jít rovně na někoho namířit a střílet na něj a nechat do sebe střílet. Když měl úkroky, tak aspoň můžu trošku manévrovat, ale co jsem na téhle hře vůbec nepochopil, je to, že oni tam dají do začátku to ovládání, nastavení ovládání, kde nemám polovinu věcí. A já to s tím hrál. Jsem si říkal, sakra, teď nemůžu nic zaměřit, všechny zbraně vlastně jsou neúčinný, k čemu to je. Nemůžu ani skákat, když mi to tam píše, že mám nějaký jump. No a potom zjistím, že když si navolím další ovládání, to, tak mi tam přibydou další věci. Samozřejmě zoomování mi tam přijde, přibyde skákání, zaměřování těch nepřátel, takže potom, když vystřelím nějaký rakety, tak oni jsou naváděcí na ten zaměřený cíl. Bez toho se to vůbec nedá hrát. A oni to tam nedají, jako do toho základního ovládání, nechápu vůbec. Vůbec nechápu, to musí být nějaká chyba. To museli zapomenout, nebo já nevím, co to je. Takže když jsem si to přepnul a odnaučil se to původní ovládání, protože bylo trošku odlišný, tak samozřejmě potom už se to dalo trošku hrát a dal jsem si tam taky lehčí obtížnost. I když stejně tak jsem tam narazil nějaký chyby, jakože jsem tam měl prozkoumat, já nevím, třeba toho nějaký letoun na zemi, co tam byl. Já jsem do něj místo toho střelil, on odlít a už to nešlo udělat. Tak příště jsem šel, místo abych do něj střelil, tak jsem ho prozkoumal. On odlít, ale už to bylo správně, pokračovalo to dál a potom najednou zase asi přistál, to jsem si nevšim. Pak jsem ho měl zničit, jak jsem ho zničil a bylo. No. Takže poprvé se to prostě tím vystřelením zaseklo. A nebo pak tam byl popis mise, že mám zničit nějaký radar. A ve skutečnosti to znamenalo, že na ten radar, kam to ukazovalo, tamhle tou modrou značkou, tady tou, vždycky cíl mise, tak tam jsem neměl dělat nic, ale vedle byl barák a do toho jsem měl střelit. To je trošku zmatečný, no, občas. A bylo tam perfektní intro. To by mě ještě zajímalo, kdyby se tohleto dohrálo. Tam byl v tom intru byly výbuchy, což bylo perfektní. A pak už tam žádný video nebylo. A ještě by mě zajímalo, jestli když dohraju celou tu hru, jestli by tam bylo nějaký taky video. Ideálně s výbuchama. Protože tam jsem měl vždycky, tam jsem si mohl vybrat dvě strany. A za každou stranou dvě různé mise.
A jedna mise byla 16 misí, myslím, a druhá mise byly 4 mise. No, když jsem si vybral ty čtyři jsem dohrál, tak na konci nebylo nic. Prostě mě to přeplo do menu. Tak jestli by se tohle stalo i u těch 16 misí, tak teda nevím. No. Ishiro na Lynx. Ishiro na Lynx je tohleto. To je teda ukrutně vošklivá hra. Každopádně mají se tady skládat kameny stejnýma symbolama, případně stejnýma barvama pozadí k sobě. A když je víc kamenů okolo, tak se to musí různě kombinovat. Má to takový pravidla. No a ta obtížnost spočívá v tom, že vy si to tam zastavíte a už nemůžete žádný kámen nikam dát a vyhráli byste, kdybyste všechny kameny někam umístili. Což se mi nepovedlo tady u toho. To je nějaká těžší verze, protože vím, že když jsem hrál ty jiný, tady když je vidět třeba tohle, tady tohle je počet kamenů, který tam mají dát, jo. To je nějak hodně, ne? Oproti tomu se tam ani nevejde. No, nevím. No, možná mi to jenom nešlo, no. Tak jsem to nedokázal. Ale vím, že někdy jsem hrál nějakou verzi, kde jsem to dokázal. No. Tady ještě počet těch kamenů, který se tam mají umístit všechny. A mně se to nepovedlo, no. Pak tam byl nějaký orákulum, který podle mě to byl nějaký vtípek jenom, že se na začátku mám myslet nějakou otázku a podle mě, když to dohraju, což se nestalo, tak mi to orákulum vlastně odpoví. To jsem si ale už jenom vymyslel, protože jinak tam s tím nic nebylo, tam bylo jenom na začátku, jestli chci hrát s tím oráklem nebo nechci. Jsem dal, že jo, a dál už se nic nestalo, protože jsem to asi nedohrál. Nebo asi se nic nestalo, protože jsem to nedohrál. No a na tomhle, já jsem tomu dal průměr, že jo. Protože je to sice šerdný hrozně, no ale to jako kdybych hodnotil Tetris, že je ošklivý, že tam jsou jenom kostičky jednobarevný třeba. No, samozřejmě mohlo by to být hezčí, ale to už tu hratelnost nezvedne. Tak potom jedna super hra. A to je Pinball Devil's Crush. Potom jsem si to zahrál jednou tady a nahrál jsem hned takhle vysoký skóre. Že jsem byl už natrénovaný. Tak tohle je parádní pinball. Protože tam se dá dělat hrozně moc věcí. Třeba jenom tady, to je za prvé je to vysoká obrazovka, rozdělená na tři části, kde mám furt ty páčky dole. Takže tohle je spodní část, pak je tam prostřední a ještě horní. A jenom na tyhle prostřední tady chodí nějaký pavouci. Tohle to se dá rozbít. Tyhle ty dračí hlavy, vylítnou z toho nějaký mrchy. Tady se dá tohleto odklopit, aby ten balón potom spadnul sem a nespadnul dolů. Tady ta páčka se dá dát sem takhle taky, aby to jelo tudy a ne sem. Tady ty vajíčka se dají zničit. Vlítnou z toho občas draci, který tady kroužejí chvíli. Tady se dá mlátit do té dračí hlavy, co mi přidává bonus pointy. Tady se dá mlátit do hlavy lebky, která taky přidává bonus pointy. A nebo když tady něco udělám, já jsem myslel, že když zničím ty vajíčka všechny, co se stalo, a někdy se to stalo, i když jsem je všechny nezničil, tak ona odevře hubu. A tady ta šipka se rozsvítí a tím pádem já tam můžu trefit balón a být v bonusu. Stejně tak ten drak může odevřít hubu a ten nevím, kdy ji odvírá. Že by když zničím ty vajíčka, už nevím. Tak se zase rozsvítí zelená šipka a můžu se trefit jemu do huby, dostanu bonus. A nebo tady chodí dokola takovýhle žáby a blokují tady vchod do téhle věže, kterou když prostřelím, tak se mi tenhle ten vrch ty věže objeví tady dole, takže to tady mám úplně zacpaný a bezpečný, takže tudy, když to mám všechno zaplý, tak tudy to nemůže propadnout, tudy nemůže a tudy taky ne. Jenom když to tady odevřu. Ale samozřejmě ono to za nějaký čas potom zmizí, ale docela za dlouho, takže je to fajn. No a takovýhle a další věci, tam mutuje hlava nahoře, což jsem bohužel nikdy nezmutoval úplně do maxima, myslím, že jsem byl krok před koncem té mutace. Takže tam jsou další a další věci. Takže perfektní, parádní věc. Jediné, co mě na tom trošku vadí, je ta fyzika toho odpalování těch míčků, protože to není úplně tak... Jako kdyby to bylo reální, tak se krásně si to vyměřím a trefím se tady do té huby třeba. Jenže tady ono je to takový divný, že se tam, že to nejde pořádně vyměřit. Že to spíš o náhodě se někam trefit. No
potom jsem si dal mimo losování New Hidden Catch. Což mám tady už dohraný. To je hledání rozdílů. A dal jsem tomu ale průměr, přestože jsem tam na prvním a hrál jsem to spoustu hodin, desítek hodin. Tak, jak jsem říkal, z nějakého důvodu mě to začalo bavit, i když je to vošklivá hra. Chvílema je to i zlá hra a ještě navíc se to stěžuje a stěžuje, protože pořád ten čas, který tady mám, než to vyřeším, se zrychluje. Takže na to mám méně času. Stejně tak na ten bonus, na to pexeso mezi 5 levlama, který když vyhraju, tak dostanu tady další diamant, což je život. Což je věc, kterou nemusím uhodnout, nebo když ji neuhodnu, tak mi potom ubyde. Takže to je, ale z nějakého důvodu mě to začalo bavit. Je tam strašně moc obrázků, který si člověk musí zapamatovat. A zapamatovat ty rozdíly, které tam můžou být. Já si třeba tady pamatuju, že tady nahoře může být vynechaný pruh. Nebo tady ten proužek tady nemusí být. Tady můžou chybět různě šprucle. Tady ta čárka, která míří miminu na hlavu, nebo co to je, to není asi mimino. Nevím, co to je. Tak tohle tady nemusí být. Taková mini změna a podobně. Takže to člověk už si musí pamatovat, jenom se koukne, kde, který ten rozdíl je jiný. Protože při každém hraní je třeba stejný obrázek. No, ono to můžete hrát třeba 10 hodin a pořád budete nacházet tam nový obrázky. Ale když on to vylosuje ten samej, tak jsou tam ty rozdíly jinde. Jo. Tady třeba tato čárka tady je, ale příště, když ten obrázek přijde, tak najednou tady bude ten rozdíl. Jo, že tady ta čárka nebude. Nebo no, tady ta ruka, nebo co to je, to tady chybí. A příště, když ten obrázek přijde, tak to tady nebude chybět, to tam bude. Takže musím hledat někde jinde. Takže tohle možná ještě budu hrát jednou. Ne tenhle ten stejný díl, ale jenom Hidden Catch. On je to úplně stejný prakticky, tam jsou jenom jiný obrázky. Protože chci vyzkoušet ještě jednu věc, uvidím, jak to dopadne. Battle Wheels. Tohle by byla tak super hra. Tady jezdím autem, přejíždím lidičky, tady jsem naboural, což je perfektně efektní, když přejedu toho člověka, jak odlítne a rozplácne se tam a ještě ho můžu přejet na zemi. Takže to je úplně parádní. Můžu tady střílet různýma zbraněma, dopředu, dozadu házet miny, doleva, doprava, házet nějakou vodu jim na ksicht. Těm ostatním autům, nevím, tady jestli počítači by to vadilo. Sbírat tam peníze, já můžu dokonce vystoupit z auta a střílet tam ručně. Právě díky tomu můžu sebrat ten pytel peněz, který se tam válí a pak zase nastoupit do auta a jet dál. A to je super. Bohužel to ovládání toho auta je takový trošku krkolomný. I toho střílení do různých stran. Já jsem potom používal střílení jenom rovně. A chybí mi tam třeba ruční brzda, že bych hodil smyk a rychleji se otočil a nemusel se otáčet takovým kruhem, než se konečně otočím těm nepřátelům. Protože pak se to zredukovalo jenom na to, že já zase najedu rovně k tomu nepříteli a střílím rovně do něj a on střílí rovně do mě. A kdo přežije, ten vyhrál. No, každopádně potenciál skvělý, asi to chtělo ale spíš minimálně PlayStationa a trošku to ještě víc vymakat. Tady asi dělali, co mohli. Občas je tam to ovládání v menu trošku divný, protože jedním tlačítkem se potvrzuje, tím se dostanou na další obrazovku a pak se tím samým tlačítkem zase vrací zpátky a tím, čím se vracelo zpátky, tím se potvrzuje. Ale můžu si tam kupovat i různý auta, můžu si vylepšovat, vybavovat, různý brnění si dávat dopředu, dozadu, doleva, doprava, dolů, proti minám. Prostě vymakaný. Sice nevím, proč si tam můžu vybrat na začátku i že rovnou půjdu do toho boje pěšky, bez auta, takže prostě první auto mě přejede a je po mně. Takže, ale super. Ale tomu jsem dal průměr, ale tomuhle Rotten Thread jsem dal super. Jsem na druhém místě. Já jsem sice v tom videu předtím vylosoval Rotten Thread 2 a nějak jsem si toho nevšiml a místo dvojky jsem hrál jedničku.
Každopádně to nevadí, oni to jsou hodně podobné hry, vlastně skoro úplně stejný, akorát tam mají trošku jiný písničky nějaký. No a tady vlastně se hraje do rytmu, respektive tam hraje muzika a některé zvuky jsou vynechané. A když je zahraju já, tak se zahraju taky. Jenže ovládá se to jenom dvouma tlačítkama. Levým si vyberu buď baskytaru, kytaru nebo klávesy a pravým tlačítkem bubny. Takže jenom dvě tlačítka, což by znamenalo, že je to úplně jednoduchý. Ale opak je pravdou, protože tady se musí udržovat ten rytmus a do toho ještě ten druhý nástroj, což je hrozně těžký, ač to nevypadá teda. Ale i tak jsem to několikrát dohrál na konci, když mám vysoký skóre, si myslím, pořád nevím kdy, ale myslím si, že když mám nějakých 5-6 milionů po těch třech levelech, nebo po dvou levelech. První level, druhý. Myslím, že po třech levelech, když mám 6 milionů nebo něco takového, tak je extra stage a tam jsou tři písničky a to jsou známé písničky anglický, kdežto všechny předtím ty jsou japonský. No a když to dohraju, tak jsem pak dohrál celou hru. Takže super hra, ale těžká teda. A ještě když se takhle trefuju, že to dělá to já, tak mi tady nabíhá kombo. A čím větší kombo celkově mám na konci, tak tolik dostanu bodů. Takže když, a to je to největší, čím si můžu vydělat co nejvíc bodů. Jenže když se jednou netrefím, nebo trefím trošku mimo, tak ono to sice se jako zahraje, akceptuje, udělá to jenom OK, místo já. Jenže to kombo se mi zruší a jede zase od nuly. No. Takže tady je to o tom najít si ty nejlehčí písničky, kde to nejvíc jde a natáhnout na nich co největší kombo. To je další věc, je Monster Bash, to už není super hra. Tady jsem přemýšlel dokonce, jestli tomu dám odpad nebo ne. To jsem ani potom nehrál, kolik tady nahráli, 22 tisíc, já už nevím, kolik jsem nahrál. To tady bych možná mohl dát. A nevím, kolik jsem nahrál na videu. Tam bylo takový divný připojování, kde někdy jsem se připojil. Potom jsem zjistil, že asi se to připojuje, když jsem v dalším kole. To má tři levely, pak je další kolo, zase ty samý tři levely. Takže se to asi připojí do toho kola jenom, ne do toho levelu. No, nevím. Protože tam se musí připojovat speciálně, že tam hodím peníze a start plus to tlačítko, kterým střílím. Nevím, proč jenom ne start. Každopádně jsou tady tři levely, kde musím vždycky rozsvítit svíčku, tím se začne blikat meč, sebrat ten meč, tím mám jednu střelu a tím zabít toho hlavního bose, který tam chodí a chce mě zabít, ale když si vemu ten meč, tak se začne bát a začne zdrhat. Takže je těžký ho dostihnout. Ty první dva levely, to je tady ten Drákula, pak je tam Frankenstein, Novo Monstrum. To je takový podobný. Ale potom ten třetí, to je Chameleon Man. A ten je strašně rychlej. A i když jsem ho párkrát zabil, tak jsem tomu už nechtěl ani věřit, že ho nějak dostihnu, on se tam někde zasek, nebo nějak blbě odbočil, takže díky tomu jsem ho trefil. Ale tady ty dva, to jsou podobný levely s těmhle žebříkama. A ten Chameleon Man je vlastně na hřbitově ze zhora pohled. A když převezu nějakou barvu, tak se vypnou stejně barevný zdi, takže se to bludiště trošku mění, takže je to trošku jiný. Ale v zásadě je to furt to samý a pořád dokola. No. Možná se to stěžuje, to jsem nedokázal rozklíčovat, dostal jsem se maximálně do druhého kola, to znamená jednou jsem to otočil. Pak už jsem to nedokázal, takže nevím. No. A vlastně hra o ničem, podle mě. S vošklivou grafikou. No, další bylo Pikinia. Tady u té logické hry tady jsem nejdřív nemohl přijít na to, jak se to vlastně má hrát. Že se má odbouchnout pět stejných roztátejch živých tučňáků, na to jsem přišel. Jsem musel nějak dotýkat, je jedno jak. Ale že ještě navíc, když je něco zamrzlýho, tak musím to složit tak, aby tam byla řada, jako v Tetrisu, všech zamrzlých. A pak ta řada rozmrzne. Tak na to jsem nemohl pořád přijít. A je to celá hra japonsky, takže jsem to tam nemohl vykoumat, i když to tam psali. A když jsem na to přišel, tak se to už potom dalo hrát. A stejně jsem to furt hrál blbě, a když jsem se na to potom díval, tak to nemůžu hrát tak, jak to hraju. To musím hrát tak, jak se na to dívám potom.
Protože zase mám si to stavět tak, abych to dal ty kostičky někam, kde potom, když to dole odbouchnu, tak ty, co jsem dal někam, spadnou tam, kam chci. Ale já jsem to furt hrál tak, že chci je dát tam, kde to chci odbouchnout. A to je blbě. Tak se to nedá hrát. Pak se mi tam stavěly takový komíny, čehož už se nedalo pořádně zbavit. No, ale líbilo se mi na téhle hře to, že se nezrychluje tak jako všechny ostatní, Tetrisy a všechno, Puyo Puyo, nebo Columns. To všechno se za chvíli hrozně zrychluje a nedá se to ukočírovat. Tady, když se objeví nová kostička nahoře, tak leze takhle pomalinku. A pořád, snad celou hru, já jsem to hrál půl hodiny a furt to lezlo takhle pomalinku. A úplně to stačilo, aby mě to zabilo. Takže to se mi líbilo, že jsem nemusel hodem, ježišmarja, rychle, kam, co. No, a bylo to vlastně o to horší, že jsem se nemohl vymluvit potom na tu rychlost, ale jenom na tu moji blbost. No. A předposlední věc je Dead Connection. Jsem tady vůbec. Jsem 61. místo. 24 tisíc. To tak odpovídá. To jsem si splet s City Connection. A tohle je gangsterka. Na první pohled perfektní. Všechno se dá ničit. Dají se zapálit stoly. Zničit tady sedačky. Tady trezor se dá vykutat. Tady všechny lampy se zničejí. Ta kytka, jo. Lidi se samozřejmě dají zastřelit. Tady ty schody rozmlátit. Skopnout se dá tahle socha, převálcuje to lidi cestou dolů. Vymlátit tady ty dveře se dají, když mám brokovnici. Spadne celý tenhle ten lustr dolů. Prostě super. Parádní demoliční hra. Ale hrozně těžká. Můžu druhým tlačítkem skákat. Čímž se můžu vyhnout hodně střelám, což se má asi hodně používat. Ale vždycky tady mám pozabít. Já jsem myslel, že jsou to životy nejdřív. Protože jsem si toho všimnul, když už tam byly jenom tři třeba. Ale tohle je počet lidí, který musím zabít, než tam přijde boss. A boss vypadá vždycky tak, že je tam jeden boss a dva pomocníci a ty mají hroznou výdrž. Takže jako, nic moc ty bossové. Ale úplně nejhorší věc, která mi vlastně zapříčinila to, že se nikam nedostanu. A kvůli čemu si myslím, že je to tak hrozně těžký, je to, že když jdu do dalšího levelu, tak se mi vůbec nezvýší životnost. Takže já když mám málo, tak s tím málem jdu do dalšího levelu a tam mě hnedka zabijou. A i kdyby mě tam nezabili, tak mě zabijou ve třetím, protože prostě to se nechci říct, že se to nedá, ale nedá se to, protože tohle je taková hra, kde hodně asi vydělávali na tom, že se lidi připojujou, protože ten, kdo to opravdu umí, tak těch asi nebylo moc, kdo by to dokázal dohrát na jeden kredit. Ale jinak to vypadá úplně bombácky, se teda dá všechno zničit. Má to docela dost levelů a v tom posledním levelu se opakují všechny ty bossové, co tady byly, takže je to ještě těžší. Takže za mě parádní hra, ale dal jsem jí průměr právě z toho důvodu, že jsou třeba hry, kde se taky nedostanu někam úplně na konec, ale třeba do půlky hry ani ne. Ale pořád tam vidím nějakou šanci, co jsem udělal blbě, co bych mohl udělat líp. Tady jo, taky asi, kdybych se podíval na nějaký video, jak se to má hrát a to. Ale co tady můžu udělat jinak? Můžu tady maximálně víc skákat, počítat s tím trošku. Jo, asi taky, ale úplně to v tom nevidím, že by to byl ten největší rozdíl, co tam můžu udělat, abych se dostal líp dál. Takže proto průměr. Jinak, kdybych to hodnotil z prvního pohledu, tak bych tomu dával určitě super hru. Možná, kdybych to hrál díl, tak bych určitě přišel na nějaký strategie. Tady hraje to docela dost lidí. No, docela hodně, 107 lidí tady má rekord. To je nahra 500. Taky to jde. Ano, to se moc daleko nedostal, ani nic nezničil. Asi nějaký test jenom.
taky za to dostal jeden bod. No. No a poslední hra je Meteors na Amigu. Tak tohle je zklamání. Úplná jednoduchá hra, která nemá nic. Je to pro mě tak trošku záhada, protože jsou to asteroidy vlastně. Raketka střílí do asteroidů, který se zmenšujou, a když jsou úplně nejmenší a rozstřelím ty nejmenší, jak zmizí, je to. Když je zabijou, jdu do dalšího levelu. Další level vypadá tak, že má jiný pozadí a o jeden šuter navíc. A když jdu do dalšího, tak má zase první pozadí a o šuter navíc. A to je všechno. To je celá hra. O ničem. A zklamalo mě to z toho důvodu, že já jsem si myslel, že by to mohlo, když už je to hra z roku 94, myslím. 94, jo. Takže tam budou nějaký power-upy nebo něco, čím by to bylo zábavné. Ale není. Oni udělají to nejtěžší, celou hru, ten engine, a pak do toho nic nedají. Nic navíc. Úplný zklamání. Tak já jsem to hrál tak dlouho jenom kvůli tomu, že jsem chtěl vidět, že se to začne zpomalovat. Protože těch šutrů tam bylo nakonec asi 20 nebo 30, těch velkých, který když se zmenší, tak se ještě rozdvojejí, roztrojejí a podobně. A nespomalovalo se to. Takže nevím. No. A to byly asi všechny hry, které jsem odehrál. A budu pokračovat v dalších. A uvidíme, který to budou. Protože už se na to těším. Předpokládám, nebo chtěl bych udělat i nějaký streamy. Já jsem říkal, že na to nemám internet, což je pravda. Takže ta kvalita by byla horší. Ale já bych to mohl udělat tak, jak jsem to dělal dřív, že prostě odstreamuju nějakou hru. Potom ji smažu a nahraju tam ten záznam, který se mi nahrává v plné kvalitě. Sice to ztratí ty lajky, komentáře, no vlastně komentáře ne, chat, ale to asi nevadí. Takže tak bych to mohl udělat. Ale ještě nevím, jestli se k tomu dostanu, protože chtěl bych když tak streamovat třeba každý den. Aspoň nějaký čas. Třeba ve 8. Ale úplně nevím, jestli se mi do toho bude chtít, protože udělat z toho takovouhle povinnost, kdy každý den ve 8 musím zapnout hru. No, úplně nevím, no, jak se na to budu tvářit. Tak uvidíme, no. Takže to bylo všechno z těchto, z toho ohlédnutí za tím, co jsem odehrál. Zatím bylo toho hodně, protože jsem se ohlédnul teprve poprvé. Až se budu ohlížet příště, tak to bude třeba víckrát. Takže, nebo víckrát. Jako víckrát jo, ale častějiš. A je tady pár her, který bych si chtěl ještě zahrát sám. A potom je tady pár her, který bych si klidně zahrál, když by někdo si pořídil nějakou odměnu a řekl, ale tohle bych chtěl vidět třeba do konce, nebo ještě tady, aby si zahrál tohle. Tak asi s tím nemám problém. Třeba i tyhle ty meteory, tady to je hra úplně o ničem, tam nic nedá. Já jsem původně přemýšlel, že tomu nedám odpad. Dal jsem tomu odpad. Protože ona jako není úplně vošklivá. Není na ní nic špatně, ale není na ní nic ani dobře. Takže nakonec jsem tomu dal odpad, protože to nemá smysl hrát. Ale mě hrozně zajímalo, jestli se to začne právě zpomalovat. Což se nestalo. Ale ještě by mě právě zajímalo, kdybych si tam dal třeba, kdybych to spustil na 500, na Amize 500, dal si tam tu nesmrtelnost i aby mě nezabíjeli vůbec a dostal se třeba do 50. levelu, protože tam to nemá žádný limity ani na rychlost, ani na počet těch meteorů. Tak kdyby se to začalo zpomalovat, to by mě zajímalo. Nebo jestli by to potom spadlo, že už se ty meteory nevejdou do paměti, nebo něco takového. Tak tohle jediný by mě ještě zajímalo, jinak ta hra mě vůbec nezajímá. No a potom samozřejmě ten time komando, to bych chtěl sám od sebe se dostat dál. A potom je taky možnost, že kdyby někdo chtěl vidět nějakou hru dohranou,
třeba toho Yogi Beara, to jsem úplně už opravdu na to neměl nervy. Ale zase, kdyby někdo řekl, mě by to třeba samotného taky zajímalo, jaký jsou tam dál levely, ale ne úplně tak, že bych to dobrovolně hrál. Že bych to měl dohrát, tak já bych si to načítoval, pokud bych to zvládl. Bych si tam dal třeba nekonečnou životu. Jestli by mi to vůbec pomohlo u toho medvěda, tam by to chtělo spíš nějakou nesmrtelnost a tu bych tam asi nedal. No tak aspoň nekonečnou životu, no, že bych to nějak... To by asi šlo potom. No, bylo by to zajímavý určitě. Ale tak je tady hromada nových her, než pořád tady opakovat nějaký starý, zbytečný, který už sem ani nejsou dobrý, podle mě. Tak nevím. Takže to se uvidí časem. A ještě jsem přemýšlel nad tím, že sem pod sebe bych chtěl dát nějaký ukazatel něčeho, který by tam furt narůstal a až by dojel do konce, tak by se něco stalo. Ale nevím co. A hlavně nevím, co by tam mělo narůstat. Já jsem nejdřív myslel, že protože nejvíc hodnocení dávám průměrná hra, tak když tam dám třeba 10 průměrných her a dojelo by to do té desítky, ten ukazatel, teda odsaď sem, tak potom bych třeba zahrál jednu, která je super. Bez losování. No jenže tím bych se dostal k tomu, že za chvíli bych asi neměl žádnou hru, která je super. Takže nevím. A nebo bych ji třeba zrovna nechtěl hrát v tu chvíli. Já mám třeba vybranou hru Walker na Amigu, a ještě jsem se k ní nedostal. Teď, kdybych musel, tak nevím, jako asi taky by to bylo dobrý. No. Když musím hrát dobrou hru, to není tak strašný. No ale stejně nevím, no. Tak něco jiného. Jako co? Tak ještě jsem to nevymyslel, ale líbilo by se mi, kdyby tady něco nabíhalo, nějaký ukazatel, až by naběhnul, jak by se něco stalo. Ale to ještě musím vymyslet. No. Tak, zase příště.